tady je Radžníš, já vás vítám u hedvábné mapy. Hedvábná mapa je divinační pomůcka a zároveň stolní desková hra, kterou jsem vyrobil před pár lety. A Jirko stájí na The Gamecrafter a my se dneska podíváme na to, co jsme opomněli. Je takový pohled zpátky, jako udělat si trošičku revizi. Revizi v tom, co nás už potkalo. Já si tady vyberu 3 kostky. Tak. Sešítek už tady mám. Jednu figurku. Tentokrát jsem vybral červenou, takže téma první čakry, co nás posílí, co nám dodá vůli k životu. Krystal si tady vezmu, aby nám tady udělal spojení s Merlinem. Já doufám, že ho tady vyhrábnu. Tak. A propisám si tušku. A zbytek můžu dát stranou. No, tady mám sešit, který budem používat k věžbě. A chodí mi, že uděláme tradičně 3 hody, nebo respektive hodů bude 6, ale 3 věžby. Můžete si samozřejmě položit i 3 otázky. Jo? 3 otázky, nějaké konkrétní, abyste dostali odpověď, anebo můžete nechat tu hedvábnou mapu teď pracovat čistě jenom pro vás. 5 a 9, tak máme 10, 15, to je první hod. Já si to naházím dopředu. 6, 7, 18, to je druhý hod, teda pořád součástí první otázky. 16, 20, 18, 28, 35, třetí, 1, 2, 16, a 20, 25. Tak, to by bylo. A chodí mi dneska začít odpočítávat od pole odpočinku. No, takže první otázka, nebo první pole, první vzkaz, první poselství. Tak odpočítáme cesty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A jsme v cestě Zapomeňte. A 18 polí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Přání a touhy. Tak, já si to tady najdu v těch jednotlivých cestách. Abys byl šťastný, potřebuješ zapomenout na všechny svá přání a touhy. Musíš jít až na dřeň. Nesmí být v tobě uloženo žádné přání a ani zbla touhy. Musíš spálit všechny své plachty přání, všechny své konstrukce. Nesmí zbýt vůbec nic. Pokud to neuděláš, nebudeš šťastný tady a teď. Vyhneš se životu, nebo lépe, budeš ho popírat. Budeš dělat, že život nemá cenu takový, jaký je, a znehodnotíš život jiných lidí. To je zajímavé. A budeš dělat, že život nemá cenu takový, jaký je, a znehodnotíš životy jiných lidí. Tam je ještě potřeba si uvědomit odpovědnost, kterou máme za to, co vyzařujeme a jak tím ovlivňujeme druhé lidi. Takže to je první vzkaz. Druhý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Druzí. Vydá ho. A možná se tady dozvíme něco, co znehodnotíme u těch druhých. Mi chodí. A 35. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ty sám. Takže si to nalistujeme. Je to cesta ti druzí. A ty sám říká.
Málo tvých činů je založeno na kvalitě lásky. V tvých činech jsou skrytá dramata, strach, úzkost. Prociťuj si více, co jdeš dělat. Začni už ráno, když ležíš v posteli. A nalaď se na den, který přichází. Já vím, spěcháš do práce, ale ne, dej si 10 minut. 10 minut protahování a těšení se na nový den, co přinese, jak se k tomu postavíš. Ať každé ráno nastolíš v energii uvítání, uctění, radosti a lásky. Je to projev lásky k sobě samému. Ty sám můžeš změnit svůj život. Druzí to za tebe neudělají. Takže vidět, že nedostáváme tady odpověď, co zničíme těm druhým. Možná, že jenom jejich den ve smyslu nálady. Je potřeba se tedy od druhých teď oprostit a sám za sebe tvořit ten den v energii radosti. Druzí to za vás neudělají. Ať budete říkat o druhých, co budete říkat. Tak, dobře, podíváme se dál. 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, a jsme zase v druzích, 25, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, já jsem to špatně, ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ty a Bůh. Už jsem se bál, že zbudeme v politice sám. Bojuješ? Už nevíš ani jak dlouho. Život je jeden vleklý boj. Je to, jako bys o tom četl v nějakém památníku. Problém je v tom, že nevíš nic o Bohu. Nevíš, že je. Možná ho i popíráš. Bojíš se, že ti vezme, co ti patří. Když ti to vezme, celý život se ti rozplyne. Doslova zmizí. Obchodník s cennými papíry se bojí, že mu Bůh vezme cenné papíry i obchod. Gej se bojí, že z něj Bůh udělá tvora, co je na holky. Čeho se bojíš ty? Myslíš si, že tě Bůh chce potrestat? Vidíš, je to jenom tvůj odpor. Je to jenom tvůj vztah k Bohu. Porovnej si vztah k Bohu a uleví se ti, protože zjistíš, že nemusíš vůbec bojovat. Ani s lidmi. Takže se tady ukazuje, že v základu celého toho problému, toho jádra, je váš neporovnaný vztah k Bohu. A teď mě nechápejte zle, nemusí to být Bůh křesťanský, může to být váš osobní Bůh, může to být síla, která vás přesahuje, ale vy potřebujete v tom vztahu k univerzu něco změnit. Asi tam být víc férově vůči tomu Bohu, vůči tomu světlu, vůči tomu, co vás přesahuje. Jo, aby to nebylo, že to nějaká síla, která vám má něco splnit, nebo že to má být síla, která vás právě trestá, a když vám neplní ty vaše sny, a teď se vrátím k tomu, že máte spálit všechna svá přání. Takže je tam strašně moc očekávání na to, co ten život, osud, Bůh, světlo vám má přinést. A tím, že vám to nepřináší, vy tam nemáte férový vztah, vy se tam zlobíte a jste tam vlastně uraženi. Takže potřebujete nejprve přerovnat tenhle ten vztah a začněte tím polem ty sám. Vy sami, co můžete ten den udělat jinak, nastolíte jinou energii. Takže je to o nebojování, je to o přijetí skutečnosti, o vzdání se očekávání a o pročištění vztahu k tomu, co vás přesahuje. No, musím říct, že se mnou to hezky jako pracuje, jo? Že cítím, že i pro mě to bude teď takové téma, kterým se rád projdu. Jo? Tak v tom nejste sami. A já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.